Vykročí pro svoji šerpu s nápisem Maturant 2018 Štěpánka Abafiová. Štěpánka spí velmi ráda, do školy pak těžko vstává, pět budíků nařídila, svojí třídní vyřídila. To je Štěpánka Abafiová. Bayer Magnai. Byl to velký sportovec, basket, volbal, jasná věc. Poznal to i Škorpík sám. Zmíril jsem se, uznávám. Tak to je Bilbun. Sára Blažková,
o ní mám jen tak říci. S velkou porcí legrace pustí se hned do práce Sára Blažková. Linda se vždy usmívá, černou barvu nosívá. Vysvětlí nám cokoliv, přijít můžeš kdykoliv. Linda Bulíčková. Nikole Derbysové přichází právě teď. Nikča má krásný hlas, když může, zaspívá zas. Jejím velkým snem je být zpěvačkou jen. Nikola Derbysová. Pánové, po červeném koberci přichází Daniel Doležal. Den Doli, naše desítka, nepotřebuje žádná desítka. S perlema skáče po schodech, nikdy mu však nedojde dech. Daniel Doležal. Červený koberec teď patří Matouši Dvořákovi. Matouš nezná hodiny, ale není jediný. Kávičku si donese, pohádku pak přednese. Matouš Dvořák. Žena často pusou mele, nemá žádné nepřátele, je to smíšek velký, pompaví i strážníky. Ženeta Dvořáková. Pánové, přivítejte další maturantku, Markéta Havlová. Maky naše pokladnička, pečlivá je od malička. Každý má proto rád, florbal je její kamarád. Markéta Havlová. Maturantka na červeném koberci se jmenuje Eliška Kurbičková. Eliška je sluníčko, zlobí, ale maličko. O přestup k nám prosila, omluvenky často nosila. To je Eliška Kurbičková.
debutantkou, která přichází pro svoji šerpu, je Pavlína Krejsková. Babča tichá myška je, nikdy si na nic nehraje, ochotná je pomoci, vstane i o půlnoci. Tak to je Pavlína Krejsková. A váš potlesk sklízí na červeném koperci Žaneta Macková. Na tvou pusu zbrojní pas, snažíme se jí říkat zas. To je Macek Žaneta, v matice je popleta. Žaneta Macková. Dámy a pánové, další krásnou maturantkou s letopočtem 2.18 přichází Tereza Machálková. Oči klopí, červená se, slupinska by chtěla zase. Tereska má úsměv velký, pilnější je než ty včelky. Tereza Machálková. Přivítejte, jí přichází další maturantka, Eva Navrátilová. Evča má za strápení, opět přišlo zranění. Je to velká bojovnice, berle už nechce nikdy více. Eva Navrátilová. Přichází před vás další maturantka, Simona Novotná. Simča skřítek neposeda, rozlobit se vůbec nedá. Je zvědavá jak opička a rychlá jako lasička. Simona Novotná. Dámy a pánové, přivítejte další maturantku, jmenuje se Kateřina Pořízová. Katka rychlá plavkyně, tanci to je mistryně. Půlnočku nám připravila, s námi pěkně nacvičila. Kateřina Pořízová. Češtině pak boduje, když s nohavicou bojuje. To je Natálie Pospíchalová. Jak je milá,
Monika Skoumalová. Monča ráda poradí, vždyť to s námi doladí. Tichá voda, břehy vele, ke všemu chová se vždy skvěle. Monika Skoumalová. Dámy a pánové, další maturantkou, která přichází před vás, je Lucie Sámová. Lucka, ta se nejvíce směje pořád matice. Nejprve začala s hotelnictvím, teď nás baví učenictvím. Lucie Slámová. Dámy a pánové, přichází další maturantka. Patricie Stonáčková. Paťa třídí výtvarnice, češtinu už nechce více, jazyky ráda studuje, státou všude cestuje. Patricie Stonáčková. Dan je velký kamarád, matiku má tolik rád. Odpoledne hledá činky, zapomněl však na účinky. Daniel Šimčík. Váš potlesk zní pro dalšího maturanta, jmenuje se Martin Šoukal. Martin prima sportovec, na vše kašle, jasná věc. Často toho má vždy fůru, před maturou bude dlouho vzhůru. Martin Šoukal. Nikča to tichá slečna je, počítá do nekonečna, koncerty si užívá, vůbec není vznětlivá. Nikola Švecová. Další maturantku přichází Michaela Tichá. Rychlou jízdu ráda má, pokuty pak dostává. V metru jezdí bez jízdenky, Míša víte i bez řasenky. Míša Tichá. Maturantkou je Zuzana Tymová. Zuzka naše hvězdička, ve všem prima jednička. Když může, tak pomáhá, v ničem se nám nevzdává. Zuzana Tymová. Kids when we fell in.
náš aplaus zní pro další maturantku Eliška Veselá. Eliška kalkulačku ráda má, často si s ní pohrává. Není to žádná baletka, chce být totiž kadetka. Eliška Veselá! Lídata se začne učit, až jí třídní začne mučit. Času má vždy dost, tak má na sebe zlost. Ludmila Zikmundová. Maturanti 2018, obchodní akademie 4A, nebo respektive 4A. No a další, kdo by měli obdržet šerpu, jsou samozřejmě třídní profesorka magistra Radka Fialová a já věřím, že pánové se toho ujmou. A já jsem tady už viděl proletět pár drobných, přátelé, připravte si je, protože přijde při přípítku vaše chvíle a maturanty byste měli zasypat pořádnou hromadou peněz pro to, aby si mohli ten dnešní večírek užít. Pakliže nemáte drobné, nevadí, stačí bankovky. Udělejte z nich vlaštovky a můžete je pustit na parket.